se připojí do konvoje a jak se připojí do klubu. No, dvě možnosti, klávesnice, kontroler. Na kontroleru máte tlačítko Xboxový, takže ho jenom zmáčknete, tady vám vyběhne tato nabídka. Pokud máte klávesnici, zmáčknete kombinaci kláves Windows G a máte to tam taky. Sem napíšete jméno Nick, hráče, s kterým chcete jet. Flav.cz, který teďka aktuálně není online, ale to vůbec nevadí. Já tady mám online, no nemám, před chvilkou tam byl, ale to nevím, to nevadí. Takže kliknete na něj pravým tlačítkem, kdy máte nabídku hra, pozvat do hry, aby on se připojil k vám, anebo připojit se do hry k němu. Takže buď velíte vy, nebo velí on. Nic těžkého na tom opravdu není. Takže potom tady máme vstup do klubu Jeva Racing, tady dáme kluby, pokud v žádném klubu nejste, tak tady máte hledat v klubech, pokud v nějakém jste, tak nejdřív musíte opustit klub, tady v tom místě je opustit, kliknu, otevře se nabídka na Xbox, tady dáme hledat, najít klub, takže dám Jeva Racing. A tady nám to našlo hned jako první. Tady máme obrázek Fluffa, kliknu na to, na ten klub. A tady máte podat žádost. Potom už jenom čekat na to, až vám ji někdo přijme. To je celý, na tom není nic těžkýho. Takže ještě jednou pro shrnutí. Windows tlačítko, kliknu pravým tlačítkem, hra, připojit se do hry. A to je vše, přátelé. Tady Arirera. Ať vám to draní. Čabesal.